Smolovek tobě přijdou, až budeš spát. Jen zavřeš víčka, ale zpátky všechny navrát. Smolovek přijdou, až budeš spát. Jen zavřeš víčka, ale no. Jo, takže tam kasína, jo. Dědeček smoula tě na kšandách pohoubá, babča zas něco na zuby s dětí dá. Tak, zajímavá starostní oblast. Já, škola energetická a stavební Chomutová zve na dne otevření dveří dne 14.12.2011. Zájemci o obor mechanik, elektronik, požární ochrana, bezpečnostní ochrana obyvatel, přijďte se k nám podívat, placené praxe v místních firmách, využití obnovitelných zdrojů, internát v místě školy s internetem ve všech pokojích, možnost zahraničních stáží,